Takže Duduško, prosím tě, můžeš začít. No, takže za těch 5 let se u mě nic za těch 5 let se u mě vůbec nic nezměnilo. Pořád pracuji v nemocnici na Homolce v Praze. Mám 2 děti, ty teda zestárly, 34 a 24 a to je všechno. Jinak jsem spokojená, pořád někde cestuju a mám se dobře. Tak, super. Tak Alinka. U mě je to taky pořád stejný. Mám akurát 4 vnoučata. Přibyly mi vnoučata, takže mám 4, jinak je všechno stejný. Mám se dobře. Tak, Dano, prosím tě. Má dítě. Má dítě. Druhé malé dítě. Nelínku máme. Tak, Je všechno stejný, akorát jsem dvojnásobná babička. Máme chlapečka a holčička. No, to je skvělé. A bydlí v Praze? Bydlím já tady. Ne, jako myslím dcera a syn bydlí v Praze. Tak. Taky vše staré, mám 4 vnoučata a jsem novopečený důchodce, předčasný. Jo? Ano. Už nepracuješ? Už nepracuji, jsem doma. A je ti dobře? Mám se dobře. Děkuji. Takže u mě se vůbec nic nezměnilo. Já jsem pořád sama. Bydlím ve Strakonicích a dělám pořád ve Strakonicích v nemocnici. Pořád to samé. Tak, já jdu sem k holkám. Děvčata, jestli můžete. A Jančka. Tak, mě nic se nezměnilo, pořád dělám na učilišti s původním stavebním, teď se to jmenuje střední škola, se musí říkat. Dělám tam vychovatelku, skoro 40 let. Teď půjdu do důchodu na konci školního roku. Mám 2 děti, dcera je v Anglii a syn je tady v Hamburgu. Všechno. Ráda, děkujem. Můžeš? No tak já, když jsem měla od mateřský tu sluchovou vadu, tak jsem nastoupila jako dělnice a to dělám dodnes. Momentálně dělám už 19. rokem ve firmě, která má německou účast a lepíme reklamy. A jsou tam vynikající kolegyně, líbí se mi tam nejvíc v celém životě, kde jsem pracovala. Jinak mám 2 syny, 34 let a 32 let a ten mladší má přítelkyni a momentálně jsme v očekávání prvního vnučátka, to je tak asi všechno. No, příjemné, to je hezký, tak děkujeme. Tak Ivanka, ta je furt ve Strakonicích určitě. Ne, já jsem stále ve Volyni. Ve Volyni. A od 1. července půjdu do předčasného důchodu. To už nechceš pracovat? No ráda bych, ale neprodloužili mě smlouvu a mám 17letou vnučku. Tak děkuju. Tak jedu tam. Tak od minule. Jsem v důchodu v předčasném, protože naše škola končila. A mám... Předčasný důchod. A mám 2letého vnuka od Šárky. No a jinak je pořád všechno stejný, jezdím na vodu. Hlavně vodačka je. Tak jako... 12krát do roka jede vodu. Divokou. Takže asi to je všechno. Kolikrát jsi udělala letos, loni? Za celou tu dobu jenom 2krát. Asi háček. A někdy jsem i zadák, jak to vyjde. Velká vodačka, Jirka. No, u mě taky nic novýho zatím. U mě nic novýho, pořád pracuji, kde jsem pracovala. No musíš říct, kde jsi pracovala. Rádio Svobodná Evropa, prosím. Svobodná Evropa? Teď už to můžeš říct na hlas. Teď už to můžu říkat na hlas, ano. No a děti se mi pomnožily taky, mám 2 vnuky, vnuka a vnučku a ještě jedno se mi narodí do měsíce, takže se těším. Tak. Mě taky celkem nic nového, pořád pracuji jako účetní ve Čkyni, už tentokrát už ve 3. máme 3. název firmy, napřed to byl Leffler, pak to byl Seekist a teď dělám u Aptaru Ameriky. Jinak mám 2 vnoučátka, zažila jsem se mám 2 vnoučátka, jednoho 3letého vnoučka od Lenky a půlročního vnoučka od Cely Drahušky. Jinak je to všechno. Nebo všechno stejné. Honza? Honza, tělocvikář, fotbalista. Stále stejné, stále učím, stále stejná manželka, akorát změna, 2 vnoučata, no a jsem na světě rád.
Jedeš na kurz teďkom v létě? Jedete někam zase? Někam asi pojedu, ale nevím kam. S dětma na výlet určitě, no. Další sportovní soutěže, ale to už patří běhu. Odvykací ne. Pan bankéř? Já nejsem žádný bankéř, já jenom vedu banku od roku 2000, na tom se taky nic nezměnilo. Ta banka se jmenuje Privatbank, patří do koncernu Raiffeisen, žiju v Praze, spokojeným partnerským životem v domě se zahradou, takže nemám dlouhou chvíli. Je mi dobře a rád vás vidím všichni. Jirka? Já žiju pořád v Praze, pořád jezdím na Šumavu, pořád se rád s váma setkávám a doufám, že za 5 let se setkáme znova. Petr? Já stále podnikám, líbí se mi to. Jezdíš na kole hodně? Jo, ale potřeboval bych víc času sportovat. Kolo, lyže, tenis, Nordic walking. Elektrokolo ne. Elektrokolo nepoužíváš, zatím. Nechci, zatím. Zatím jste byl na ty hůlky nordické. Na ty hůlky, to je jo, Nordic, chodíš Nordic? Jo. To propaguj, Milane, výborná věc. Tepová frekvence, kolik tam to držuje? To si neměří. To neví. Půjdu za hodinu tak 6-7 kilometrů. A běháš? Ne. Už neběháš. 6,7. Máš nafukovací panu. Jirka? No já jsem pořád stejný. 30 let učím fyziku na pedagogické fakultě. Mám 2 syny, 33, 31 let. Manželka učí s tebou na fakultě? Manželka neučí, ale působí na filozofii. No, dědečkem asi hned tak nebudu, takže chovám psy a to je asi všechno. Jaký rasy? Malýho Minstrlanda k myslivosti. Jo, myslivec, musím si tak. Jestli můžu, pan profesor Hájek. No, já nevím, z který strany to mám vzít. Jak chcete? Já jsem tady ještě nikdy nebyl, tak a zase od začátku to bylo dost dlouhý. Tak já to snad vemu od konce. Takže 2 děti mám pořád stejně. Z těch mám 1, 2, 3, 4, 6 vnoučat, 1 pravnouče. Hezký je, že to pravnouče je o týden starý než 1 vnouče. Takže ten pravnouček je vlastně, a vnouček je strejda. No, jinak... Jak se jmenovala dcera? Dcera se jmenovala Jindra, syn Roman, ten je v Praze, soukromně dělá IT pro generálního ředitele Komerční banky a s nějakýma Švýcarama ještě. Jinak se má dobře, bych řekl. Vyměnil manželku, proto máme tolik vnoučat. Dcera ta se zbláznila do bytka, na což teď minulý 14 dní dojela, poněvadž se účastnila porodu krávy a ta se zbláznila a ukázala se jako kráva. Nabrala jí, takže byla na Áru v Budějcích, měla všechny z žebra zlomený, některý na 2krát propíchlý plíce, no ale už je to 14 dní, už je to dobrý, už komunikuje přes maila. No jinak, já už jsem ani nepamatuju v důchodu, ve škole jsem skončil 92 a šel jsem se synem dělat programování, pak už jsem na to nestačil, tak jsme, poněvadž dcera skončila budějskou zemědělku zrovna v době, kdy padly zemědělský družstva. Prozírali takový. Takže ze zemědělství nemohla dělat nic, tak jsme jí zřídili videopůjčovnu. Pro velký úspěch jsme udělali ještě jednu v Praze, ale přestali se vydávat videa. Pak Železný zaved televizi Novu, takže veškerý škváry, kterými jsme půjčovali, šli potom normálně zadarmo v televizi. Takže jsme zkrachovali, neskrachovali. Přidali jsme k videopůjčovně jsme přidali takovej bufet, rychlý občerstvení a začali jsme dělat pici, aniž jsme žádnou někdy v životě snědli.
No, spíš jsme to potom, mimochodem to bylo v domově mládeže, tam z jedné učebny. Přibudovali jsme k tomu patro, protože já jsem takový věčný budovač přes ty všechny školy, které jsem tady všelijak budoval. Takže jsme přidali patro, rozjeli jsme hospodu a přišlo znárodnění, nebo restituce, privatizace, normálně rozkrádání. Restituce a ta paní majitelka si chtěla udělat taky hospodu, takže jsme za 14 dní skončili. No a to vybavení, které jsme měli, jsme přestěhovali na Vimperský koupaliště, tam jsem přebudoval garáž na kiosek a 5 let jsem se živil k důchodu jako kioskář. No a od té doby už nedělám nic. V roce 2004 se mě otevřela noha po nějaké infekci, kterou jsem chytil někde na cestách a od té doby mám otevřenou nohu a obcházím všechny možné nemocnice. Takže jsem začal v Prachaticích, v Budějcích a v IKEMu a po úspěšné léčbě asi 8 let v IKEMu jsem se na to vykašlal a už nechodím nikam. A je to nejlepší. No, a zdravě umře ve 102 letech na infarkt. Takže říkám, že jsem až na cukrovku, prostatu a hypertenzi celkem zdravý člověk. Tak děkujeme. Takže začneme, pan profesor Škala. No jo, ode mě jste to všechno slyšeli minule to je jako dnes. Máme krátkou paměť, my už jsme starí. Ne, no nic se nezměnilo, srdečně vás zvu do Orlických hor, běžte v Orlických horách, řekněte tam moje jméno, budete přivítáni pod kostelem, všichni nás znají. Jinak to se nedivím. Hrubě se změnil můj zdravotní stav, jak to říká, taky srdce, plíce, ledviny, nervy, ramena, kolena. Už se vám, některý jsem vyprávěl to zdravotnictví, jak jde pod kytky, katastrofa. Když už nebyla žádná pomoc, jak Jindra říká, že ani v IKEMu, tak já jsem si vyčetl na internetu, u nás nějaká pakáž doktorská si koupila nějakou lepší centrifugu a mají bezvadné letáky, jo? Léčba artrózy kmenovými buňkami. Tak jsem se tam přihlásil, samozřejmě to. Tadyhle vám odeberou špeky, je to jednodenní chirurgie. Odnesou to někam za zástěnu, tam dělají, že s tím něco dělají a ještě ten den odpoledne vám to naprděj do těch kolen. No, už se asi 3 měsíce přemlouvám, že to je lepší, ale kroutí to se mnou. Nejhorší bylo to, a to se mě teda urazil. Ty doktoři, ta pakáž, jo, teď máme všichni stejné školy, komunistické školy. Oni to chtěli, stojí to 50 000. Celý život jsem si platil pokladnu. Chtějí to předem, to jsem mu říkal, pane doktore, to jsem naposledy v době nesvobody platil v bordelu předem. A chtějí to cash. Tak jsem mu říkal, no to u nás chce akorát ten, co mě rozváží uhlí, jmenuje se Havelka, protože nevěří těm kartám. Nic, dal jsem mu to a teďka čekám na odezvu. Děvčata, příští to, možná přijedu na rollštule. Buďte ke mně na to, no. Jinak to samý, že jo, prostata, ale o tom se nemluví. Kdyby náhodou... Vypadáte moc dobře. Děkuji, kdyby náhodou některá cvrkla, tak... Dáme to do televize. Já myslím, že byste to rozběhal, tu artrózu. Ale ještě lyžujete, ne? Jo, teď jsme byli ve Švýcarsku, já pořád ještě jsem činnej v té horské službě a tam mě nedajte, jsme ve Švýcarsku, vzal jsem tam moji ženu Martu, no to je vůbec katastrofa, jsem říkal, že se přijde představit, abyste mě mohli kondolovat. Hrozný, 24 hodin, dřív jsem byl aspoň 8 hodin chráněný v tom ústavu, že na mě nemohla. Zavřeli se dveře a já už šel ty nahosemene a krytosemene a tohle. A tam na mě nemohla, ale teď katastrofa, prostě 24 hodin a kdybych vykadil zlatý hovínko, tak je to jenom hovínko. Prostě nic, neuspěju. No a tak jo, bojujeme, ale už ji neměním, to nemá cenu v téhle době. Ekonomika. Dcera se nám taky povedla, tam má takovýho bulíka. No. Chovají koně, ale ne 2, 40. A 40 koní mají, no.
něco, to by byla další historie, ale taky jsem se s ním, žijeme... Přijel si na koníce. Ne, já ne, to jsou dvoumetrový zvířata, to je katastrofa ten kůň. Takhle široký, to se, aniž by se rozštěpil, tak to neobejme ještě třeba tou prdelej. A blbý, jsou absolutně blbý, když jsi ze špatné strany, tak dostaneš takovýho ducáka, že se to nespamatuješ. No, to by byla další historie, ale ona je taky nesnáší. Horší je, že mám jenom tuhletu dceru a žije až u Dortmundu. Takže pro mě to je 10 hodin cesty, já žiju zatím, že jo, za volantem a se sluchátkama naučit katastrofu. No, ale, dobře. Děkuju, to je... Děkujeme. Suriculum víte. Vypal nám to. Zase to uděláme, jako minule. A profesorka Jarka? Tak já se s vámi vítám. Se všemi, protože jsem vás 40 let neviděla. Většinu jsem poznala. Jirku, Něničku i podle jména, jak jsi šel na Vilémově na Kvilně. Pamatuješ si to? Potkali jsme se a to mě brnklo i to jméno, to je zajímavé. Dneska mě jich tolik nebrnká. Protože ve Vimperku jsou malý kopce, tak jsme se odstěhovali na Kvilnu, postavili jsme ještě s přátelema 4 dřevěný domy a tam žijeme ve takovém společenství sympatickým. No a protože jsme chtěli vědět, kde bydlíme, tak jsme s manželem začali pátrat po historii Kvildy. Udělala jsem muzeum, napsala jsem knížku Kapitoly z minulosti Kvildy. Ale, tak si nám přines, my jsme to koupili. Ale prosím tě, to je strašně nudný. No, hodně cestujeme, už na lyžích neběhám, ale chodím. Už byste mě všichni předehnali. Už je to krok sum krok. No a cestujeme hlavně po Skandinávii, teda mám rád, tak jezdíme Švédsko. A potom bivakujeme v Národním parku v první zóně. Tady. Co se nesmí. Co se nesmí. Na Oblíku a na Křevelný a tam, kde se dá, tak to je docela příjemné. Manžel už taky nepracuje? Manžel pracuje jenom občas, ten bez mladý holek nemůže být, tak ještě občas chodí do práce, ale jinak je doma. A je to trápení. A když má službu, tak se strašně těším. Ale zejména víkend, tak jim jenom jogurty a nemusím. A to je všechno a těším se, že se ještě někdy potkáme, zejména na horách. Nyní se slyšíme. Tak můžeš. Máš tam malíček. Tady máš. Tak můžeš. No tak já učím v Budějovicích na 2 školách. Sedni si na roh, my tě neslyšíme. No. Tak ještě jednou, tak učím v Budějovicích na strojárně a na konzervatoři, tělocvik teda. A kromě toho už mám přes 25 let velký sportovní oddíl, který vedu a zhruba trénuju tak 60 až 70 dětí. Trénuju vždycky až po škole. Děti trénuju. A je to zaměřený na vše strany, na všechno. Takže v zimě s nimi jezdím na lyže, do Rakouska, na snowboard, v létě, teď to znamená příští týden, jedu na další soustředění, jezdím na kolečkový brusle, cyklistika, gymnastika, prostě všechno s těma dětma. Osobně teda se stále udržuju a nejvíc jsem z toho, dělám teda spousta sportů, ale nejvíc jsem propadnul kitinku. Takže jezdím kitovat, už jezdím několik let, dokonce i učím občas někoho. No a mám ještě svou školu akreditační, takže spousta lidí z republiky ke mně jezdí a dělají u mě zkoušky na instruktora lyžování, snowboardu, kitinku a ještě dělám kondiční kulturistiku, takže toho mám hodně. A to asi už všichni víte, s Maruškou jsme se k sobě vrátili po 30 letech. A žijeme spolu třetím rokem. Tobě moc ne, ale Maruška, sice já za ní budu mluvit, učí v Praze na vysoké škole,
A máme to, jste mě napověděli, že vždycky v pondělí nebo v neděli odjede, odpočine si ode mě a přijede ve středu nebo ve čtvrtek. A pak jste spolu čtvrtek, pátek, sobota, neděle a v létě. Máte hodně děti, ne? Já mám kluka, ten je architekt, žije v Praze, má svou firmu, je mu 29 let. Z jiného vztahu? Z toho druhého vztahu. Prostě říkal, že se udržuje. A pak mám dceru, ty je 17 let, studuje veterinu, strašně jí to baví a má koně svýho, jezdí na koně. Maruška má 2 dcery. Maruška má 2 dcery? Maruško, příště nám je ukáž. V Praze. To musí být dobrý, tak? Tak než. Tak jdeme říkat. No, já tě natočím.